Pořád ještě neznám váš příběh. Co vás teda zajímá? Chceš to schválně zdržovat, abys mu prodloužil život? Kriminálna séria Roka vrcholí. Bacha na něj. Pokusy se mají dělat na zvířatech a ne na mě! Já se o tebe bojím. Metóda Markovič, Hojer. Záverečná epizóda už v piatok iba na Vojo.